Nazdar lidi, takže dneska si zahrajeme na Xboxu Minecraft. Budeme se tady střídat s mým kamušem Mentíkem Kubou. Nazdar, jak se máte? Tak točíme. Můžeme. Čekej. Jedu blíž tomu. OK. Up. Bo kdyby jsem to položil k Xboxu, bylo by to vidět? Ne. Víš co, já tady jako budu bydlet na stromě, tak víš co. Jo, pohodička. Ale to je dobrý. Jak dlouho budu natáčet? Já nevím. Dokud ty neřekneš. Sice já jsem měl ten návrh, ale víš co. A drháme. Tvoje mamka šla určitě na jedno. Šlo, ano. Máma šla na jedno, takže jsme tady sami. To je dobrý. To je fakt dobrý. Vole. Je to moc blízko, musel bys někam sem. Ne, je to fakt dobrý. Jo. Jo, to je dobrý. Ano. Mám hlad. Má hlad? Ne, nemáš. Máš plné srdíčko a plné maso. A jo, tak já si... Chci zabít tu krávu. Dobře. Ta kráva ti zmizela. Krávo. To je škrába. Kráva je škrábla. Kde seš? Tady. A bom. Ne. To jsem si normálně nemyslel. No. Tak co, chceš zabít? Koukáš na mě jako zvyk. Dáme to na 20 minut? OK, každý 20 minut. No každý 10. Jo. OK. Ještě 7 minut. Já? Jupi. Teď mám nějaký jídlo aspoň. Nebo něco, zabíjet zombíky nechci. Potom v noci to by bylo blbý. A kůže. Bo slípka. Hej, máš kůži? Mám 2. Tak si ji šetři a pak si to můžeš dělat brnění. Já vím. To blbý, že jo. Je na posledním místě. To je kráva. No a co? To je kuře. Kuře. Běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Ne. Krávo, tebe hodně potřebuju. Slípka. Nezdrhej. Ovečka. Špekouni. Ne. Hej, led. Vem si ho. Proč? Bude prdel. Ne. Já myslím, že se něco dá dělat z toho ledu. Nedá. Možná jo. Možná, ale nevím. Tak si ho vem. Počkej. Jseš oblast. Já mám hlad. Ale večer radši si dělej barák, protože večer budou ti Já vím, monstra. zombíci a teda. Já si nemusím nic dělat, že jo? Protože čum. Počkej. No, to je pravda. To můžu udělat taky. Tady se jako zabydlíš. No, to je pravda, no. Ne! A počkat, co kdyby na mě zaútočili kostlivci? No a ty nahoru nemůžou. No ale že jo, můžou použít
být Lukáši. No a co, tak se schováš. Ne. Už vím, jakou mám sklíč. Udělej si hlavně crafting. Proč? Dej si crafting. Xko. Dej si Xko teď. Čekej. Ty Xko ti radím. Dej si Xko. No ne, tam to vedle, to dubové prkno by si s ním udělat. Nemůžu. Musíš. Nemůžu. Musíš dát nahoru páčku. No, Já to chci. Dobrý. máš na crafting, někde si ho dej a vyrob si meč nebo takovýho něco. A z čeho si mám vyrobit ten meč? Z dubového prkna. Cože? No ze dřeva. Cože? Seš... Teď je ze dřeva. Zbraně. A jo, vlastně dřevěný meč a tak dál. 4 minuty. Potom hraješ ty. Cože? Ty seš... Mě to baví, já jsem závislý na Minecraftu. Můžu potvrdit, že je to pravda. Dejte like. Dej tam ten like. Říkám, dejte ten like. Počkej. Cože? Říkám, ať tam dej like. Hlavně odběr. Odběr. Jako Pavel bude hrát, Pavel Kraus taky bude hrát. To je největší. Já se jmenuji Pavel Mentík. A tak Pavel Mentík. Já se jmenuji Mentík. Já jsem Pavel Hogík. Hele, Hogík. Pavel Hogík. To si děláš v trču, ne? Jo. Já jsem sexy. Já to vím. Kotě. 3 minuty. To je dobrý. Mě možná nepotká nos. Tebe ne, ale mě jo. Protože, že jo, ty jsi vycvičený, já jsem teprve začátek. No, já jsem vycvičený na kompu. A jo, vlastně já nejsem vycvičený, ale mám rád Xbox. To jsem dostal hodiny novou hru, že jo. Že jo, pohodička, tak co? OK. No ale co říkal děda? No, já nevím. Žádný zprostý věci. A jo, vlastně. Seru na něj. Promiň, pájo. Nevím, co to dneska skupuje. Cože, ty jsi to vykacal? Jo, tady. 2 minuty. No, tak to si musím nejdřív postavit barák. Dělej. Ne. Když co můžeš vyrobit takhle na stromě? Si takovou uděláš jako dlouhou, si takovou uděláš na dlouho a vyrobíš si akorát střechu. A zeď. Co jsi myslíš, že dělám? Kde máš mít dveře? Juhu. Takhle se tady zabijeme dobrou noc. Minuta. Necelá minuta. 30 sekund. Teď to tady budu čet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ještě máš minutu. Cože? Minuta.